Tak, my máme nový rok a já jsem se rozhodla, že bych předělala naši starou ložnici na pracovnu, protože vlastně jsme se přestěhovali teďka do babičinýho obýváku a ta místnost je prázdná, mě to bylo docela líto, takže teď jdu na to a uvidíme, jak to dopadne. Tak ahoj, máme sobotu a Lucinka projevila takový přání, že by si strašně moc přála jít dneska do bazénu. No, úplně jsem se jako tím nápadem nebyla jistá, protože v pondělí vlastně nastupuje do nové školky. Takže trošku jsem se bála, aby teda jako nenastydla, no tak jako uvidíme, snad to dopadne dobře. No a mě jinak potom čeká opět tady ještě práce na pracovně. No a nebude toho teda málo tady zase. Tak já vám vlastně ukážu, jak to pak tady bude. Teďka tady mám teda kupu papíru a další spoustu věcí, tady konvičku koukám. Tak tady mě bude tiskárna, pak tady budu mít i stojany na ty papíry, nebo boxy na papíry. Tak tady v rohu, kde teďka vlastně máme postýlku a v ní bordel, tak postýlka přijde dopryč a sem pak přijdou nějaký regály na nějaké moje pracovní věci. Tady už se Radimovi rýsuje jeho pracovní koutek, kam si už teda přesunul i počítač. No a uvidíme, no. Tak a mně došlo, že jsem vám vlastně ani neukázala dárky, jaký jsem dostala od Radima. Takže a tady mám jako první tuhletu krásnou čepici od Wush, protože já tu značku miluju a tahleta čepice se mi strašně líbila. Takže tu jsem dostala. Potom se mi rozbila taška na notebook, takže jsem dostala tuhletu krásnou novou koženou, ze který mám teda velkou radost. No, potom je takový milovník Harryho Pottera, tak tady mám obraceč času a je to vlastně ta replika, která se i točí. Pak svítící hůlku, pak další vůžku, protože já miluju zase tyhle ty malý kabelky a takový ty béžový, růžový barvy. Takže ještě vůžka vlastně do třetice. No a poslední, co tady mám, tak tenhle ten dárkový boxík, kde mám vlastně bombu do koupele, mám tady tenhle ten krásný hrníček, teď si myslím, jestli je nějaký parfém, nebo svíčka, myslím si, že svíčka by to měla být. Pak je tady ještě k tomu takovej ručníček, no vypadá to moc krásně, takže mě to udělalo opravdu velikou radost. Lucinko, jak se těšíš zítra do nové školky? A půjdu na nový klub. No, půjdeš do nové školky a jak se tam těšíš? Co? Tak, Máš ráda novou školku? ano.
Jo, bude to fajn? No, bude to fajn. Teda. Tak a my jsme konečně přijeli z města, byli jsme vlastně od výslucinků dneska poprvé do nové školky. Vypadá to, že to snad bude dobrý, že se jí tam docela líbilo. Tak budu doufat, že jí to i vydrží. No a potom jsme jeli do tiskárny, protože já jsem se vymyslela, že bych chtěla udělat diář na ten rok. Jenomže tiskárna mi ten tisk úplně, ale úplně pohnojila. A jelikož prostě už jsme to nestihli ke konci roku nějak řešit, tak jsme tam jeli dneska, no a teda úplně jako mám z toho šílený pocit. Protože jako nevím, no, přišlo mi to takový, jako, že se z toho snaží trošku vymluvit z toho, že to natiskli blbě. A jako uvidíme, no, jak se to ještě vyřeší, no. Jinak, co mě tam teda udělali špatně, já vám to tady když tak ukážu, udělali mi to, že mě natiskli mi na obal vlastně přední stranou. Jo, což jsem teda vůbec jako nepochopila, jako proč. Další co, že tam mám vlastně mini kalendář na celý rok a oni mi to vytiskli. Nevím, jak se to stalo, ale všechny měsíce jsou psaný jenom do 9. V lednu tam na úvodní stránce chyběly názvy dnů v týdnu. No a u únoru jsem měla pro změnu jenom středu. Prostě výborný, jako zkušenost prostě šílená. Takže uvidíme, jak se to ještě vyřeší. Snad teda doufám, že to dopadne nějak dobře, protože já už teda se přiznám, že teda jako po tom dnešním setkání s nima úplně jako na to nemám kapacitu už. Tak a já se jdu teďka tady vrhnu na hromadu prádla, protože jsem teďka o víkendu vůbec nestíhala. Takže já se jdu teďka na to vrhnout a pak se asi vrhnu zase na chvilku na práci.